Ale jak často si objednáváš dovážku jídla? Častěji, než bych měl. Proč to řešíme? A jak by se stvářil, kdyby ti jídlo dováželi roboti? A nikomu, kdyby to vadilo? Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář. A dnešním sponzorem je integrovaný systém dovážky jídla jménem Nažerem se. Nažerem se, nejlepší věc, kterou kdy Martin Rota kdy vytvořil. Ne, já jsem si říkal, škoda, že na něco takového nemáme sponzora skutečný, tak jsem vytvořil vlastní stránku. Nažerem se.rota. Tečka Rota, přesně tak. A dneska řešíme. Dneska řešíme konkurenci tvojí tady v tu chvíli, která akorát teda působí v San Francisco primárně a v dalších amerických městech, takže jsi zatím v pohodě. To je v klidu. Můžeš mít monopol na česká města a luky a háje. Mm-hmm. A jde o to, nebudeme ani tak řešit, že už se děje to, že například v San Francisco se hodně rozjeli startupy, který právě, jak tady vidíš na obrázku, tady to zvláštní vozítko, tak to je ve skutečnosti dovážkový dron, řekněme, který rozváží jídlo. Jo, těch startupů tam je několik, ale problém s tím je, že je začínají zákonodárci zakazovat. A jsou na ně vydesany takový trošičku hon na čarodějnice. A je to z důvodu, který je vlastně částečně pochopitelný, a sice, že... Hele, já vůbec ještě nevím ten důvod, ale dokážu si představit, že je tam průser, jo? Já přesně tyhle startupové věci, které prostě, jak bych to řekl, ve většině případů si myslí, že si můžou dělat, co chtějí, jenom protože to ještě nikdo neudělal, tak většinou dělají problémy, jo? To je prostě moje filozofie. Takže jako předveď se, co to teda je, ale už jsem na straně zákonodárců. Mně se líbí, že si použil větu, kterou použil i ten hlavní zákonodárce, který to chce rušit, protože on právě říkal, že to je nástroj lidí, kteří si myslí, že pokud něco můžou dělat, tak to dělat budou, ale ne vždy to je dobře. Mm-hmm. To znamená, že jako to, že to udělat můžou, neznamená, že jim to dává možnost dělat cokoliv a že si tím můžou honit triko, protože jsou vědátoři. Takhle on to zhruba jako shrnul nějaký jeho další projekt. Přičem to jsou inženýři, ale... No, jasně, inženýři. Ale prostě oni... Ale tam jde prostě o to, že ten problém je v tom, že to lidi otravuje na chodnících, na přechodech a všude jako chodce. Protože to ještě furt není úplně dokonalý, zabírá to relativně místo. A hlavně lidi se sníženou pohyblivostí, jakhle, když seš člověk, který má berle, nebo seš paní prostě ohoj. Nedokážu to představit, ale pokračuj. Jo, já zkusím cítit do té možnosti, tak jako, když na tebe kouká člověk, tak je zvyklý nějak třeba intuitivně, víš co, uhejbat a takhle jako nějak reagovat na toho osobu, ale to ty roboti úplně neumějí, robota jako... Jo, no. Někteří. Dobře, měli by se zakazovat některý lidi. Některý s lepším firmérem jsou schopný, no. Jako. Jasně. A pak jsou ty lidi, kteří vedle mě musí stát na eskalátorech, ačkoliv si musí být vědomi, že ty berle potřebují víc prostoru. Jo, jako, no. Takže. Ano, dobře, no. Takže to jsou takový ty roboty. Jsou ty dobrý, jsou ty horší. Ano, přesně tak. No a tak zhruba by měli mít nějakou představu a právě tady ty roboti jsou tak řekněme jako... Lidi je popisují jako tvrdohlavý, ale prostě o to, že on má jednoduše úkol a cíl a cestu. A moc ho nezajímají okolnosti, že jo. Jako má se vyhýbat překážkama tak, ale jako lidi si stěžují, že často do nich narážejí, jakože prostě zacpávají, to je to nejdůležitější. Jako já třeba nesnáším lidi, kteří neumějí chodit. A tím myslím lidi, kteří chodí pomalu a jdou dva na chodníku pro pět lidí a jsou schopní ho zacpat. To je ta věc. Víš co, jakože vymýšlíš, jak se jim vyhnout, protože každou chvíli na chviličku změní trasu a úplně z toho rosteš, přitom prostě jdeš 10x rychleji, že? Já jsem o tomhle přesně měl teďka, jsem na to nadával na streamu, jo. Protože jsem hrál Battlefront, jo. Teďka tam byla taková ta cutscéna, kde máš jít, že jo, povídat, ne? Jestli znáš tyhle ty věci, no, že jo, no. Přesně ve hrách, jo, a oni se pohybují, že jo, takhle. Je to jako escort mise. A já jsem si říkal, ty vole, ona je z Prahy, nebo co? Ona je přesně, jak se lidi chovají na chodníku, ty jo. To je přesně ono, no. Jo, já vůbec totiž nikam nespěchám. A nejvíc mě vadí právě, že já jsem o berlích, jo. A normálně bych fakt ty lidi umlátil na ty ulici, protože nejsou schopní jít normální rychlostí prostě. Ano. A když jsou, jako, OK, ne každý je normálně, jako rychlej, prostě pražský tempo nemá, jo. Zvlášť prostě lidi odinut, jo. Ano. Což jsem já taky záhadně, ale prostě jsem schopný jim pochodit v Praze. Ale prostě furt jako... Tak dáš aspoň prostor, ať ty lidi můžou uhnout. Nezastavíš se uprostřed ulice. No a věřím, že přesně tohle toto dělá. Jako. Přesně tak. Takže prostě lidi to štve celkově. A hlavně jich je docela hodně, protože těch firm je hodně. Takže oni museli říct, hele dost. Omezili to na celém Francisku na 9 pouhých robotů od 3 firm. Jo, takže jich může být najednou jenom 9, s tím, že snad je to omezený dokonce i na denní doby a na určitý oblast města. Uh-huh. Takže vyloženě se s tím moc neparali, samozřejmě ty firmy prskají, protože jim to šetří náklady na lidi a bůh ví co, a hlavně technologie, která přilákává další investory, že jo, a takhle, takže myslím.
má to různý smysl, hlavně ty lidi můžou nějakým způsobem, tam dokonce to řekl jeden zaměstnanec, a nemyslím, byl v tom druhém článku, že jako pro ně je to vlastně super v tom, že on jenom vlastně kontroluje, jeho prací by normálně bylo dojíždět, vyřizovat, přendávat a takhle, on vlastně jenom koriguje, jestli ten robot dělá to, co má on na dálku. Jo, takže pro ně je to vlastně jednoduchý, takže ještě zaměstnanci jsou happy, protože mají jakoby méně práce, jo, to z toho vyznělo. Jo, a tam je důležitá věc, která se jim vůbec nelíbí, je to, že v rámci té legislativy nový, s tím robotem vždycky bude muset jít člověk. Bezpodmínečně. Vždycky. Takže, jako, v tu chvíli se celá ta věc jako ztrácí smysl, že jo? To je prostě vyloženě jakoby říct, že no, tak jako můžete s tím jezdit, ale nebudete to dělat, protože se vám to nevyplatí, že? Ne, ale tyhle ty firmy popravdě brzdí náš veškerý postup v technologiích, jo, jo. A to, protože oni to brzdí kvůli tomu, že vypustí nedokonalý produkt, který prostě otravuje lidi, ano. A tudíž se udělá legislativa, která je prostě nepřehnaná, jako, protože prostě v tuhle chvíli je to nutný, evidentně, aby to s tím ten člověk šel, no ale ve výsledku to strašně zabrzdí další vývoj těch věcí, protože tak bude stát v cestě tahle ta nedokonalá legislativa, která je ale adekvátní té momentální situaci. Jo. To je přesně takový ten problém, jak jsi říkal, že jako je super, že jsou lidi, jakože existuje něco jako koncept startupů jako v takovém měřítku, že lidi se prostě dávají dohromady a přispívají na věci, které vymýšlejí, a je to takový kolektivní, víš co, budování, prostě posouvání technologií, ale přesně to zneužití právě může být z tomu, že to naopak jako vrhne špatný světlo na lidi, kteří to dělají pořádně. A to je vlastně, to je furt dokola se vším, mám pocit, že tím přemýšlím, jo. Ale právě by to naopak mohlo, i ta legislativa bude bránit těm dalším. Pak někde přijde investor, řekne, ale víte o tom, že je tady zákon, hlavně, no, jako víme, ale to jako nevím, jestli se, myslíte, že je to správná cesta? Ne, ale protože, co se teďka stalo, právě, že tyhle, tady máš pár těch firm, který vypustili ten svůj nedokonalý produkt a trpí tím ty firmy, který ho nebyly ochotný vypustit do té doby, než to bude funkční. Jasně, no. Jo, jasně. Prostě pořádně. Takže to je prostě, tady jde o to, že byli nějaký investoři, kteří museli prostě říct, hele, dělejte na tom, dokud to nebude prostě jako fakt stoprocentní, aby to bylo, a potom ovládneme ten trh, protože my budeme mít perfektní produkt. Jasně. A byli ty debilové investoři, kteří řekli, jo, chceme to ven teďka, hnedka prostě. A nebo jsme to slíbili a co nám jiného zbývá, než to vypustit, protože jsme naslibovali hodiny, které nejsme schopni dodat. No. Prostě, ale je to o tom, že s tím nejsou schopni pořádně zacházet. A to je jako prostě, kdyby teďka z ničeho nic byly ty samořídící auta, jakože se objevily, jako, já nevím, když Google s tím začal, že, tam byli samozřejmě, oni to měli nějak povolený přes něco a bylo to samozřejmě regulovaný jako těžce a musel být ten člověk si takhle přesně, sedět přesně. V autě, jako než se k tomu dostali přesně. Do té nějaký fáze, aby to měli povolený, jo. A tady prostě předpokládám, že bylo asi taky nějaká jako regulace, aspoň částečná, protože se snad vypustí robota do ulice, jako normálně, tak jako aspoň doufám, jako, že tam bylo předtím něco, ale prostě nechali to až moc daleko, no, zajít. Ano. Je to blbý, no. A jako, já jsem moje nadšení z toho, že by doručovali věci roboti, jo, tak jako na tom si trvám, já si jako ten koncept se mi líbí, jenom prostě... Ale poslíčci nebudou mít co žrát. Poslíčci nebudou mít co žrát, a víš, to je ale ta nejvíc věc, co se mi na tom líbila, jo, jak já vždycky dávám to zpropitný, jak jsem si představil, že u toho robota bych neměl ten pocit. No, z toho důvodu se mi strašně líbí, teďka používám právě aplikaci na taxík, jo. A úplně nejkrásnější věc na té celé věci, absolutně dokonalý a perfektní, je to... Je v tom, je v rámci toho zpropitný, který už zadáš rovnou nebo vůbec? Ne, tam není ta možnost. Aha. On tam zadá tu cenu, jo, já bych mu mohl říct, ať tam zadá vyšší cenu, jo, ale on se neptá, on jí tam prostě zadává tu cenu, která tam má být, odklikne to a je to zaplacený a já prostě se dávám a je to absolutně dokonalý. Jasně. A já nemám ten pocit, že jsem neudělal něco ano, špatně, že jsem udělal něco špatně. Ano. Jo, což je mimochodem, mě to připomnělo zase věc z hlediska právě té legislativy a té regulace, jak ten krásný, jako malý příklad toho, že pokud se někdo myslí, že k prosperitě bychom se dostali, že by se trh kontroloval sám, tak si nemyslím, že to je ten případ. Protože tady to je krásný případ toho, kdy někdo prostě musel přijít a říct, hele, takhle to prostě nejde, jo. Takže i když se to někomu nebude líbit, tak evidentně se to dost lidem už nelíbilo teď a otravovalo to obrovskou spoustu lidí. Jenomže ve chvíli, kdyby nebyl centrální někdo, kdo by řekl, hele, no, měl nějakou, řekněme,
tu moc, že jo, něčím podloženou, aby řekla, hele, prostě takhle to nejde, čímž, tak, aby to nevypadlo, já teď se nesnažím říct, ale, že... Navíc ten, to je ta kontrola toho... Vládní systém je úžasný, všichni poslouchejte naše pány, ale jde o to, že bez ty nějaký regulace a kontroly by to byl bordel neskutečného kalibru, a když jsem, protože já jsem teď nedávno koupil na část nějaký diskuze o kryptoanarchismu, jo, jasný, říká, no. A prostě jako, já mám pocit, že to všechno dává smysl v bodě, když se o tom bavíš jako do příběhu do dračáku. Jo, jako, jo. Prostě mimo reálný svět to funguje, ale prostě tam je takových věcí, které nejsou zohledněný do toho, že prostě si nedokážu představit jako jako funkci. Že to máš i ty regulace ohledně, já nevím, třeba lítání s dronem. Že já jako majitel prostě drona, tak samozřejmě mám prostě pocit, že bych měl lítat všude, jo? A teďka jako to má být teda na regulaci trhu. Jo. Že jo, jakože to, kde já si lítám. No samozřejmě, že my všichni, kteří si kupujeme ten dron, tak budeme proto, aby jsme mohli lítat, kde chceme. Ano. A tudíž si kupujeme ten dron a tím tam není žádná ta regulace v tu chvíli, ano. Že jo. A ty lidi, kterým se to nelíbí, no tak jejich peníženky jsou nepodstatný, protože... Jo, a to máš... A nejenom to začne lidi otravovat, začne to špehovat, začne to lítat na zakázaný jo. zóny, že jo, začne to být sestřelovaný. Co je? Proč se o to trh nepostaral? Proč nezamezil tady tomu? Proč nezamezil těm jakým prostě špehovaným lidem a tady těm problémům, že to padalo na lidi prostě v pěších zónách, jo, prostě. Já, protože to máš i s tímhle, jo. Ty lidi, kteří to sráží na ulici, nejsou nutně ty lidi, kteří to používají. Ano, že? Ano, přesně tak. Takže jako přesně jako zrovna ten dron je hezký příklad, protože já bych tak rád, to by byly takový nádherný záběry. A samozřejmě často kolikrát vidím jakoby záběr z centra Prahy z dronu a říkám. Jo, ani náhodou. To prostě jako sorry, ale jako ne, ale to tak... si neudělal legálně, ani kdyby se postavil. Ale máš tam, je tam ten element, že ačkoliv já jsem proti tý úrovni té regulace, která je právě vytvořená tím, že se to zase udělal v nějaký dementní moment, prostě, kdy to nemělo sedět na to, jo, a tak prostě chápu tu základní podstatu toho, jasně. A chápu, že prostě musí být nějaká úroveň regulace a zároveň vím, že tohle tu regulaci není schopný dělat trh. Mm-hmm. No, že trh prostě tak nefunguje a musí tam být nějaký dohledový... Ale tak je důležitý, že u všech tady těch věcí, ať už tý pro nebo proti od toho, o čem mluvíme, nebrat někdy úplně za slovo, protože to samozřejmě černobílý v tom, že neříkáme, že regulace absolutní je totální nutnost, prostě jde o to, že bez ní by to nějakým způsobem nešlo, že jo? Je tam a... vytvořit mantinely určitým... Takže vy jste pro to, aby všichni podnikatelé byli uzurpovaní a tak, ne, prostě, já jenom slyším, víš co, jako chápu to toho, jako ale hlavně, prostě... ne, tady jde hlavně, že tohle je věc jako dlouhý diskuze. Tohle je něco, co musí být velice, velice diskutovaný a musí to být řešený jako z mnoha různých jako pohledů, ať už prostě z technologických, z morálních, z ekonomických. Je tam prostě hodně různých úhlů, který musí být braný v potaz, jo. A prostě je blbý, když se najednou upřednostní jeden z těch úhlů na úkor všech těch ostatních, což je přesně to, co tady jako vytvářejí. Přesně. A. Takže jako jsme pro progres, jsme pro to, aby lidi to dohromady vymýšleli a fundovali, aby jsme se nemuseli čekat setkat s dalším člověkem v životě. To je ideální. Přesně. Všechno budou dovážet, roboty, všechno budeme dělat online. Tady byl robot Patrik. To bylo skvělý, tady byl naprogramovaný tak, aby prostě vždycky nám... Jako původní Morty, když to řeknu pro velký fact-makery. Co jsem to chtěl říct? No, takže prostě tak. Takže to je vlastně naše úžasná vize do budoucnosti. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. Nazdar.